No, já jsem si tady prošel už ten začátek tohodle, týhle krásné hry, kde máme svoje nádherné tady vetešnictví, který zásobujeme věcma, co nacházíme různě ve stodolách a v garážích a podobně. Teď nás čeká teda ta válka těch příhozů, nebo jak to pojmenovat. Budeme přihazovat o nějaký garáže. Postavený máme i stanice, tady máme tady stanici, kde můžeme věci skládat dohromady, protože některé artefakty, no artefakty, některá veteš prostě hold chce složit dohromady. Jo, tady máme opravnu, tady máme ještě z benzínky stanici, ale to bude vyžadovat taky kov asi. Jeden, ok, a co dál? Jeden, dobře. A dvě lanka. Hele, to můžu opravit. A můžu opravit a můžu to prodat. Yes. 1974 Roswell. To je od Roswellu. To zažilo mimozemšťany. Asi můžeme otevřít krám, protože máme docela dost věcí. Tak počkáme, až někdo přijde. Tak, paní chce sekirku Tomahawk, tak budeme se handrkovat. Tohle je krásný. A ty fakt nic nechceš, nebo tady jenom oxiduješ? Říkám, kup si to. Co tady budeš dělat? Ne, nic jsem neviděl, vypadni. No to by vytohnul. Já jsem tady udělal menší jakou výzdobu. Tady máme takový plakáty hezký. Pojedeme na tu aukci těch garáží nebo těch skladů. Hele, sice mám 7 500, ale to neznamená, že pohrdnu nějakýma konzervama. Dobrý, já myslím, že můžeme začít. Šéfe, počkej, kde, kam, kudy? Jasně, tady, okej. Lady Dragon. Dark Samantha. Jemán Sebastian. Budeme hrát. O tohle šejze auto. Teď je na čase opět si vybrat sklady, kterých chceme vyhrát. Já pojedu na všechny sklady, jako nezájem. Jasně, začneme aukci. Nezájem. Chci všechny sklady budou moje. Úplně nevím, jestli tady nějaký styl, nebo jako nějaký feel, nějaká taktika na ty příhozy. Jediné, co dělám, je, že čekám, až začne ubíhat čas a na poslední chvíli přihodím a tak všechno. Tak jsme vyhráli za 500 páďo. To si myslím, že bude dobrý sklad za 500 páďo. Tam je ten bordel zbytečný. Jeden štít. Druhý štít. Co je tohle? My Little Horse Toy. He? To je asi pro děti s vysokou představivostí. Hele! Vysyp to. Trumpeta! Je krásný. Tak pojďme sem. Tamhle ta boxující veverka. Ty vole, to bych chtěl. Hele, beru, jak říkám, beru všechny. Beru všechny garáže. Dejte mi to. Hele, blíží se náš moment, blíží se náš moment, přihodíme, čekáme na poslední chvíli a přihazujeme. Je to naše, 1100. Někdo víc, někdo dá víc, nedá. A je to naše. Hele. Z jakýho důvodu můžeme kopat tady v garáži. My kácíme to tady, to je džungle, normálně, to je garáž. Šampion buď, boxující veverka, ty kráso, okej. Okay. Počkej, kolikže to stálo? 385 peněz. Hele, kuše! Jsem si přál k Vánocům, kuši. Co je tohle? Sunny Cat, fuj, to je hnusný. Ještě něco tady? Ty vogo! Druhá kuše! Občas se vyplatí si povyskočit jen tak jako do vzduchu. Ups. Nic, čekáme zase, taktika stejná, vyplatila se nám. Co to je? Televize, že jo? A to je opravená, to je fungl nová, já už jsem ji měl opravovat. Wait, what? Oh, já potřebuju větší level toho šperháku. Ok, takže sem, dozadu. Teď musí dozadu, jasně. No jako nemusí, ale... Okay. Truhly jsou absolutně prázdný tady. Tady absolutně nic není. To je jako vůbec ale nic. Tak to je hodně špatné. Nevadí, s tím se musíme smířit, hold. Dneska nenecháme vyhrát absolutně nikoho. Joj! Tady je kovů. To je super, to potřebuju. Ty krásu, tak to je docela dobrá garáž. Akorát ani nepočítám, kolik tam toho bylo. Hodně.
Yes! Vyhrali jsme. No nic, otevřeme obchodák. Slyšno, co vy? Vázu. Vy si myslíte asi, že to je vodní dýmka? Ne, to není vodní dýmka, slyšno. Tak jo, ať si toho zbavíme. 87 chechtáků. Kde je ten druhý Jouda? Je tady u auta. Líbí se vám auto, pane? Líbí se vám? Hezký, úplně nový. Nebouraný, přísahám. Ne. Aha. Já, 80 navíc. Teď to bude pomalu. Výborně, to nám dá tak 200. 200. Takže za 1080, hele, je to tvoje kam. Hele, že jsi to ty. Vypadáš jako solidní chlápek. Mezi tím můžeme mít tady opravit. Jo, ty kamna můžeme upravit. No, tu. Troubu. Strejda opravil jsem kamna, teda troubu. Co máme novýho? Bratránek Kevin nám píše. Bratránek Kevin chce tady toho krokodýla. OK, vezmeme ho. Zlá bažina. Stají tyhle, jo, počkej, to je aukce. To je aukce zase. Uměte moje. Jasně, jdeme na to. To mě bude stát snad všechny prachy, ne? Nikdo nepřijazujte. Se blíží. Pět a půl. Všechny peníze. Čeče, Strejdo, nevím, jestli je dobrý nápad mít nohy. Teď to říkám, není dobrý nápad mít nohy tady z mola v bažině, když jsou tady krokoušové. A mohu kuchnout, Strejdo? Ne? Jak se tam dostaneme? Tam byly dveře vepředu, ale to obejdu. Fuj, ach. Co to je? To je duch? Ajaj. To je, nestačí nám mimozemšťaní, musíme mít ještě tady ducha. Hned jsem u tebe, duchu, vydrž. Jaký bordel tu je, musíme pozbírat. OK. No. Duch zmizel, OK. Se bojím jít do toho pentagramu. OK. Pardon. Mrtvá slepice. A obrázek. Zatím jsem našel jenom samej bordel a dvě užitečné věci možná. Co tady? Plechovka. Delirium časopis. Poslední vydání měsíčníku Delirium Tremens. Hele, žáby, to je přesně do našeho cirkusu žabího, potřebujeme pak ještě jedny. Nemá někdo raid? Ten spray ne, Shadow Legends. Dobrá, jinak nic. Tahle místnost je čistá. V určitém slova smyslu, nevím v jakém, ale dál to zkoumat asi radši nebudeme. Krokodýlí taxi? Se slepičí svítilnou? Ha? Taxi! Hie! Ta slepice má malou fedoru. Ta slepice je víc stylová, než já kdy budu. Ještě, že po mně nechce krokodýlí revizor jízdenku. Aha, okej. Okay. Hele, nesmíj se mi, jo, ty šmejdin. Tohle má být hororovka. Už asi jo? Viděl jsem Stranger Things, takže mám takový pocit, že vím, kam to vede. A úplně se mi to jako nelíbí. Tady je těch chatek nějak hodně. Počkej, tak vezmem tu největší, tady tu lenstu. Nějaký rituální předmět. To je ten krokodýl. A duch. Ale hlavně ten krokodýl. To zní jak začátek nějakého špatného vtipu. Duch, krokodýl a Napoleon Bonaparte hrajou karty. A vyruší je americký vidlák. Na ostrov. Děkuju. Jedeme. Tady něco je. Zlatý to. What? Jak se tam dostanu? Za zlatým hajzlpapírem. Blíž slepice, teda krokodýle. Yes. Jíha. Kejkouna. Našli jsme všechno. Vyložíme věci. Pračku můžeme upravit, hurá. No tak. Co chcete? Židli, houpací křeslo, výborný. Úplně přesně pro vás, kamaráde, zhoupnete se.
Hele, nechceš jít prodávat, strejdo, na chvilku? Nebo radši ne? Hele, prdíme na smlouvání, jenom u fakt drahých věcí budeme smlouvat. Jo, tu minci, tak o tu budu smlouvat teda, to je drahá. Yes. Nazdar bazar, jedeme dál. Miko Studios. Voda se z toho, z téhle hry se fakt stává asi nějaký horor, nebo já nevím. Jdeme prohledat tohle, co to je? Lavice, stůl, výborně, výborně, výborně. Normálně to je lepší než... OK, proč ne? Dobrý. What? Au! What? Tam je ta mimozemská... To nám dá zase nějaký delirium. What the f... OK. Fuck off. Zhůru nahoru. Cený odpad. Beru. What the f... Moonshine, tak co nás čeká teďka. A je. Aha, what? Lightbox, okej. Okay. To trošku rozflákaný, ale to se spraví. Dobrý, berem. Hlavně nenápadně, jop. Hlavně nenápadně. Ty, šmejde. Dobrá. Jsou blbý fóry tohle, ale... Dobrá, kudy tudy? Tamhle to vypadá jako... Weeping Angel. Kdo viděl Doktora Who, tak ví. A jestli to je Weeping Angel, tak já radši... Tohle, to je obrovská mapa. Kurně, počkej, tady jsme to ještě neprošli. Jo, to je starý. Taký trapný fórky, to už mě nevyleká, hele. Nějací radci tady jsou evidentně. Který simulujou vrány asi nebo co. Ovka. OK, tak tohle je fakt zatím největší mapa, která tady byla. Oh shit, to je fakt Weeping Angel. Oh no. Puzzle object? Ne. Ukazuje a kouká doleva, ukazuje, kouká doleva. OK. To bylo moc jednoduchý. Truhla. Ha. A v ní další truhla. Aha. A další truhla. Jehehe, klíč. Dobrá, tak tady jsme... krásně skončili. Podlaha. Už to skoro budeme mít. A mrtvolu zít nemůžeme? Asi ne, evidentně. To je živý, anebo to má být jako, že se to hýbe ve větru? A je. Wow! Ty vole! No. A druhej! Počkej, ty ukazujou levou a ty ukazujou pravou. What? Aha, dvě sochy. Počkej, ale tobě chybí ruka.
To mám najít ty ruce prvé. Tak, jo, to je klasika, to musíme doplnit. Okay. Boom. Aha, tady, výborně. Tak to nebyla žádná velká záhada. No hele, to by dáme ruku. Takže tady je to, tady co, tady levá ruka kouká doprava. Jako u mě doprava, u ní doleva. A ty to máš naopak, co? Okay. Tohle nějak máme, tu hlavní věc, pro kterou jsme přišli, taky máme. OK, tak na to prdíme, jedeme domů. Takže prdíme na to a jdeme. Yes. Tři věci. A jedna sběratelská. Má nějaký plakát někde nebo něco. Pana, kde jsi, pano? Panu umeme, protože takhle by nikdo nekoupil. Hlavně vevnitř. O čem je ta hra? Sbírání veteše a prodávání veteše. Tak jo. Jdeme chrnět.